Dobrý den, milí diváci, cest k sobě. Potkáváme se tady znovu a tentokrát proto, abychom se společně podívali do letošního období Střelce. Střelecké období máme spojené s celou řadou událostí. Dalo by se říci, že s některými právem a s některými trošku omylem, ale to není podstatné. Důležité je, že celé období Střelce už nám směřuje k prosinci, kde máme jednak samozřejmě energii prosincového slunovratu, a kterým ale se potom už překlápíme do Kozoroha. A prosinec si v podstatě podvědomě spojujeme s Vánocemi. Já se dneska nebudu věnovat Vánocům a rozboru Vánoc a všech těchto událostí, ale je pravda, že se to ke Střelci váže. A někdo by řekl, co? Vánoce jsou přeci až v období Kozoroha. Ano, ale období Střelce je tím obdobím, kdy nás to téma Vánoc mentálně nejvíce zaměstnává. Takže v podstatě, a ono energeticky víme, že to je tak, že čemu věnujeme myšlenku, čemu věnujeme pozornost, tomu věnujeme energii, tak ve skutečnosti, ať se nám to líbí nebo ne, Vánocům v jakémkoliv slova smyslu věnujeme nejvíc své energie v období Střelce. To stačí jenom vědět, v podstatě uvědomit si, že to tak je. My se dneska ale podíváme na to střelecké období spíš z hlediska toho, co nám umožňuje a přináší tato velmi specifická energie. Ano, každá energie zodiaku je zcela specifická, jedinečná a neporovnatelná s ostatními. A každá to část té energie, kterou procházíme během roku, má určitá specifika, jak víme. Ono se to ale mění. A jedna z věcí, se kterou bude nutné se smířit, a právě smíření je velké téma Střelce, tak je to, že nám přestávají, a čím dál více to bude patrné, budou přestávat platit naše hodnotící nástroje. Různé tabulky, přehledy, grafy, numerologické teorie, astrologické teorie, prostě teorie. Protože teorie jsou dogmatické. Jsou v podstatě stagnační. A v dobách, kdy vývoj, mentální vývoj, duchovní vývoj, ale i o ten obecně vyšší energetický vývoj prostředí kolem nás byl velmi pomalý. Takže ty změny nebyly zaznamenatelné optikou délky jednoho lidského života. Tak ty nástroje fungovaly. Tak jak vlastně lidstvo si vytvořilo ty nástroje jako čísla a jejich symboliku nebo právě astrologická poznání, tak se lidstvo o ně mohlo poměrně dlouho opírat, v podstatě stovky nebo tisíce let. Ale my jsme v současné době součástí tak rychlého vývoje, že je možné ten průběh pozorovat pouhým okem v podstatě v průběhu jednoho lidského života. A to je něco, co tohle lidstvo nezažilo. A proto jsme jednoznačně svědky toho, že nás to velmi vede, abych skoro řekla, až tlačí k tomu, opravdu spoléhat se na sebe, spoléhat se na vlastní cítění, na vlastní úhel pohledu a to, aby bylo skutečně zdravé pro každého z nás, je tam nutné to hluboké, pravdivé sebepoznání. Začíná být čím dál zřejmější, proč jsme právě k tomuto velmi silně v posledních letech vedeni. Poznat sám sebe co nejhlouběji, pracovat se sebou a k té práci se sebou patří velmi, velmi velkým podílem právě akt smíření. A jedna z těch oblastí, s kterou, jak to vnímám, bude nutné se smířit, je opouštět teorie, opouštět nástroje, které nám jako lidem fungovaly prostě dlouho, ale oni fungovat přestávají. Nepřestávají fungovat v plném rozsahu. My nemusíme opouštět čísla jako taková a jejich symboliku. Nemusíme zahodit celé astrologické znalosti, ale měli bychom velmi opatrně přistupovat ke všemu, co
bylo napsáno jako dané. Protože to, co je, bylo napsáno na ten papír, se nevyvíjí. Teorie je nějaká základna, řekněme. A pokud je ta teorie živá, se tomu také říká živý dokument, to znamená, že se tam neustále ukládají také nové poznatky, nové údaje, nové skutečnosti, tak potom s takovou teorií, která je živá, není tedy stagnační, nestává se dogmatem, je možné pracovat. To ale znamená, že nemůžeme v takovém nástroji hledat jistotu. Že je potřeba smířit se s tím, že nástroje, které používáme, nejsou jistotou, že nejsou oporou, že nejsou místem, kde máme hledat odpovědi o sobě. A to je ten základ, proč to říkám, protože my jsme zvyklí, a ono nám to docela dlouho fungovalo, na otázky, které nás napadají a na které máme potřebu hledat odpověď, tak na to hledání těch odpovědí jsme využívali tyto nástroje. Použiju nějaký nástroj a ten mi řekne podle tabulky, podle grafu, podle nějakého výpočtu, co se děje. Co se děje venku, co se děje mně, co se děje se mnou. A navíc tam mnoho lidí stále hledá i odpověď to, co má dělat. Hvězdy, řekněte mi, jak se mám rozhodnout. Čísla, řekněte mi, jak se mám rozhodnout. Případně karty, řekněte mi, jak se mám rozhodnout. A ono to nikdy nebylo zdravé, používat ty nástroje tímto způsobem. A teď to je čím dál méně možné. A myslím si, že pro mnoho a mnoho lidí to je poměrně náročné s tímhle se smířit. Že skutečně ty odpovědi, které potřebujeme k otázkám, které nás napadají a nenapadají nás neprávem a nenapadají nás náhodou, takže ty odpovědi je třeba hledat uvnitř sebe. Aby je člověk v sobě nalezl, tak ale potřebuje mít v sobě čisto. Potřebuje mít v sobě čisto, které znamená oproštění se od mlhy. Mlhy, která je vytvářena vnitřní nepravdou a ta nepravda bývá někdy vytvářena v podstatě zdánlivou laskavostí vůči sobě. Říká se tomu bílé lži. Zase je to téma, o kterém jsem mluvila už určitě víckrát, jak tady, tak na svém kanále. A určitě o tom ještě mluvit budu. A neříkám, že dneska, ale ještě určitě často, protože to považuji za stěžejní informaci a je to i velký základ mé práce, kterou dělám. Vlastně pomáhat těm, kteří mají zájem, pomáhat používat ty nástroje, čísla, astrologické nastavení, kinetickou paměť v rámci nějakých rodových vzorců, používat je novým způsobem, používat je bez rigidity, bez té stagnační hodnoty, která je někde napsaná. Když to teď řeknu velmi prostě a velmi lidově, zahodit knížky, zahodit tabulky a začít poslouchat sebe. Je pravda, že je dobré znát základ, jak vlastně fungují ty jednotlivé nástroje, ale potom se neupínat až hystericky k výkladům těch známých teorií. Ono, když se do toho člověk ponoří podrobněji, do těch teorií, tak je z toho často více zmaten než moudrý. Protože třeba u numerologie si řada teorií odporuje v podstatě. V něčem málo, v něčem hodně. A to něčemu nevadí, protože i u těch teorií, které se ne vždycky úplně podporují, bylo vždycky důležité opřít se tam o to, která třeba z těch teorií souzní se mnou. To znamená, kterou já dokážu používat jako platný a funkční nástroj. Zejména k sebepoznání, ale potom, pokud chci a pracuji třeba s lidmi, tak i jako nástroj pro tu kooperaci třeba s klientem. Myslím si, že tohle je pro celou řadu z nás zajímavé, dobrodružné, objevitelské a zároveň z toho máme trošku strach, možná víc než trošku. Protože ty nástroje
ty teorie byly berličkami. A my jsme pravděpodobně v těch velmi hustých a těžkých energiích, zejména druhého tisíciletí, ty berličky potřebovaly. Takže vůbec se na sebe nezlobme, že jsme se po tak dlouhou dobu o ta vodítka a ty berle, spíš berle než berličky, opírali. Já bych řekla, že to skutečně jinak nešlo. Nedávno jsem teď odpovídala na jeden dotaz, teď mi to tam přichází docela jako zajímavý příklad, že ono, mi to píšete častěji, mnoho, více z vás mi to napsalo, když to zjednoduším, nebudu to přesně asi citovat, že někdy máte pocit, že vám jde, řekněme to, intuitivní vnímání, naslouchání srdci, ale že máte strach nebo obavu, že je to příliš na sílu, nebo že je to příliš vydřené. To je ono, že to je vydřené. A že byste si přáli, aby to bylo víc z lehkostí. Jo, tak si to přejte a právě tím, že si to přejete, tak si uvědomujete, že je možné to prožívat s větší lehkostí. A ono se to pak taky děje. Nicméně já bych řekla, že jsme donedávna, do té doby zhruba do roku 2017, to měli všichni vydřené. Že v těch velmi hustých energiích, které začaly řídnout až kolem roku 1997 a kolem roku toho 2012, 15 a 17, potom řídly už výrazněji. Takže v podstatě až do tohoto období vlastně jakýkoliv duchovní růst byl opravdu skoro řekla urputným úsilím. To jako vůbec nemyslím špatně, jo? Ale procpat se v těch velmi hustých energiích tou energií sedmé korunní čakry vlastně v rámci nějakého duchovního růstu k čakře 7+ se dostal opravdu málo kdo a většinou jenom ve stavu hlubokého změněného vědomí na krátký okamžik. V podstatě každý, kdo dosahoval nějakého rozvoje vědomí před tím rokem 2017, řekněme, tak to měl vydřené. Takže pokud máte pocit, pokud se vám zdá, že vaše cesta je dřina, tak asi jo, tak proč ne? Tak se za ní odměňte a pochvalte se. Nicméně je pravda, že teď už to úplně dřina být nemusí a že i v tomhle ohledu můžeme se trošku uklidnit. To velmi potřebujeme se uklidnit a uvědomit si, že to jde s lehkostí. Abychom to ale dokázali prožívat s lehkostí, je potřeba si to dovolit, jako u všeho. To znamená změnit ten postoj k celému vývoji. A to nejenom duchovníku. My nemůžeme oddělit vývoj jedné části sebe, jedné části člověka od těch ostatních. Ano, v podstatě duchovní vývoj v tom druhém tisíciletí neprobíhal, a to z toho důvodu, že se už na začátku toho druhého tisíciletí zastavil vývoj mentální. Přestalo se vyvíjet paradigma, přestal se vyvíjet světový názor a v podstatě jednotlivé generace se rodily s přednastaveným způsobem myšlení a během života nepřidali nic nového. Co se stává? Stává se to vždycky třeba jednu, dvě, tři generace, že se ty vzorce hodně upravují, až vlastně přestanou být únosné, takže se potom vlastně přepisují. Já jsem to určitě taky někde ve svém videu říkala, ale vede mi to tady jako zopakovat. Ono se to týká toho, co teď řešíme, takové to přepisování těch vzorců a je to vysvětlení toho, proč je to v nás tak utažené. Jestli jste to už ode mě slyšeli, tak prostě jsem vedena k tomu říct to znova. Možná to řeknu trošku jinak. Je běžné a řekněme, že když se podíváme do, a to je možné se tam podívat, řekněme, podívat se tam intuitivně nebo se tam podívat regresně, ano. Regresně je možné se dívat i do kolektivního lidského vědomí a kolektivní lidské mysli. To je za námi. To už se stalo, proběhlo to, je to dané, protože to nemůžeme změnit. To znamená, tam je možné se dívat s poměrně velkou přesností a taky je to bezpečné se tam dívat, protože tím, že se do toho dívám, to neměním. Když se podíváme do vývoje paradigmatu, to znamená vývoje lidských názorů na sebe, na svět, můžeme tomu říkat světonázor třeba, tak je
a teď použiju strašné slovo, normální. Bylo běžné, že ten vývoj se točil, jako kdyby to bylo kolečko, které se pořád točí, netočí se pořád stejně rychle a netočí se plynule, to znamená, že se točí cukavě a různě rychle, ale točí se. Když to zjednodušeně vysvětlím, zkusím vysvětlit, tak si představím, že se narodí jedinec a jedinec se narodí s přednastavenými mozkovými funkcemi. To je genetická paměť. Ano, prostě mozek je vybaven těmi spoji v některém místě silněji. Já to jako hodně zjednodušuju, ale i tak, jak probíhají spoje v synapsích v mozku, tak dítě se narodí s některými těmi synapsemi silnějšími nebo předpřipravenějšími k tomu se spojovat. Tak by se to dalo zjednodušeně říct. Jo. To je ten vzorec. To je vzorec, to je to, čemu říkáme vzorec nebo program. A to znamená, že ten mozek, který se nikdy nechce učit nic nového, protože základním úkolem mozku je nás chránit, udržovat nás v bezpečí. A mozek považuje za bezpečné to, co zná. Mozek se nechce učit nové věci. No. To znamená, že to miminko nebo jedinec se narodí, má v mozku přednastavené dráhy, kterými se budou ubírat ty spoje, to znamená vlastně má tam přednastavené vzorce myšlení, reakcí a chování. A to tam má dané. A během svého života, tím, co se učí ve svém okolí, v rodině, ve společnosti, tak přidá nějaký nový vzoreček. Některé ty vzorce jsou stejné, které jsou stejné jako ty přednastavené, a některé jsou jiné. Některé mohou být mírně jiné, některé mohou být hodně jiné. Ale maličko to popojede. Maličko to popojede. Aspoň maličko. A další generace se tedy narodí se vzorci, které jsou maličko pozměněné. A zase k tomu kousek něco přidá a zase se to pozmění. A tohle je, řekněme, takový přirozený vývoj. Dobře, ne normální, můžeme říct přirozený vývoj. A někdy to trvá víc generací, než se tam propíše nějaká větší změna, ale tak dvě, tři generace. Jo? A teď my se díváme do toho vývoje, takhle se to krásně točí, 7., 8., 9. století, 1. tisíciletí. V 10. se to začíná trošku sekat, tam se to zpomaluje a vlastně na přelomu 10. a 11. století už se to točí velmi těžce. A od takové první třetiny 11. století se ten vývoj víceméně zastavuje. To znamená, že jedinec se narodí s přednastaveným programem a během svého života k němu nepřidá nic nového. To znamená, že se pouze ty stávající vzorce propíšou hlouběji. Další generace se narodí s hlouběji uloženými vzorci a během života k tomu nepřidá nic nového. Takže se propíšou zase ještě kousek hlouběji. A tohle se děje 50 generací. 50 generací, ne 3 nebo 4, tak jak je to možné pozorovat zpětně v těch předcházejících staletích a tisíciletích, ale 50 generací. Tisíc let se kolečko nepohnulo. A když tímhle způsobem se zastavil vlastně, řekněme, mentální vývoj, protože od toho stavu mysli, té programové mysli, se odvíjí mentální tělo člověka. Když se takhle rigidně zastaví mentální vývoj, postupně ustrne i vývoj v dalších částech člověka. A ještě poslední hřebíček do rakvičky tomu zasadil 18. století, kdy se lidé masově naučili číst a psát a tím definitivně ztratili poslední zbytky přirozené moudrosti, protože se už začaly vlastně opírat v rámci kognice, v rámci poznání jenom o napsané, viděné a slyšené. A vlastně ztratili tu poslední špetku přirozeného citu pro vnímání sebe a světa. Říkám, lidi se naučili číst a psát a tím definitivně zhloupli. A v podstatě to tak je. Já vůbec nerozporuju, že umět číst a psát je skvělé. Já jsem velmi šťastná za to, že žijeme v době, kdy umíme číst a psát, protože slova miluju. Ale je pravda, zkuste si někdy představit svět, ve kterém téměř nikdo, vy ani ve vašem okolí, neumí číst a psát. Jak funguje komunikace?
jak moc musí být opřena o pocit. Protože vy si nemůžete udělat poznámku o tom, kde, kdy máte být, co komu máte říct. Buď tomu to musíte říct hned, anebo si to musíte pamatovat. My, jak máme ovšem paměť už opřenou pouze o smyslové vnímání, si to vlastně neumíme představit. Jo? To znamená, člověk, který neumí číst a psát a je obklopen lidmi, kteří také neumí číst a psát, tak funguje více pocitově. Nic jiného mu nezbývá. Musí fungovat více pocitově. Jo? Takže to je jenom taková zajímavá ukázka toho, co se děje, jak to v průběhu toho druhého tisíciletí přituhovalo. A zase stačí to jenom vědět, abychom si uvědomili, proč. Proč máme ten růst, tu změnu myšlení tak vydřenou? Protože to je opravdu tlačení lodičky, maličké lodičky sebe sama v obrovském proudu dravé řeky, která teče proti vám. Jo, takže jo, je to vydřený. A o to víc, o co je to vydřený, o to víc se můžeme pochválit, že jsme vydrželi, že jsme tu lodičku se rozhodli tlačit proti tomu proudu a že jsme vydrželi. Teď už to není takový. Teď ten proud slábne a lodička se zvětšuje, řekněme. Jo? Protože jsme opravdu v energiích naprosto, naprosto odlišných. No a jsme u energií. Takže co ke střelci? Proč mi sem přišla tahle témata? Protože střelecké období je obdobím, kdy nejlépe jde smíření. Je tam k tomu doslova, cesta ke smíření je nejotevřenější. Nejotevřenější, to je doslova, jsou vrata do kořán. To neznamená, že se smíření stane samo. Jako, je to možné, takhle, je možné, člověk může prožít stav smíření, aniž by o něj usiloval. Je ovšem pravdou, že člověk, který o něj usiluje, se ho dočká spíš. Jo, to tak prostě jako bývá. Ale nebylo by fér říct, že není možné, aby člověk prožil smíření bez snahy. To není to časté, ale je to možné. Ale nebudeme na to spoléhat. Střelec navazuje úzce na štíra. Tak jako jednotlivá znamení prostě přicházejí ty energie těch znamení. Ta znamení, to jsou ty nástroje, které jsme si k tomu vymysleli. Jo? Ale ty energie tam jsou, ale mění se. Pořád je tam 12 proudů energií, ale charakter každého toho proudu se mění. Každý to znamení, když tady probíráme, tak si to vždycky říkáme, že je to jiné. A letos je to jiné. A letošní štír je naprosto odlišný od štírů minulých let, ale tak výrazně. Ono to se dalo čekat. Štír je nejvýraznější ze všech energií. Takže se dalo čekat, že ta odlišnost bude ve štíru cítit nejvíce. Jo, a což se teda potvrzuje. Ono i teda astrologicky se dějí věci. Já nejsem astrolog a nedokážu vám to astrologicky vysvětlit, ale pokud někdy cítím, že už ty energie jsou fakt jako hodně divný, tak si najdu, poslechnu si třeba nějaký video od některých z astrologů a potom řeknu, jo, tak to dává smysl, tohle se tam děje. Já se teda spíš to hledám zpětně, aby mě to neoblivňovalo dopředu. Já se spíš zpětně podívám, co se to tam dělo, co tam bylo. Takže jako, pokud vás tohle zajímá, tak se taky na to můžete třeba podívat. Já si to teda potřebuji od někoho poslechnout, protože já tabulkám, grafům a tím věcem nerozumím. Já v tom nic nevidím, protože to je dvourozměrný. Já nejsem schopná z dvourozměrného záznamu načíst jakoukoliv informaci. Prostě to mi nejde. Na to jsem přišla před pár lety a už se o to nesnažím. Jsem schopná to naučit na paměť, ale to je k ničemu. Když to nefunguje intuitivně, nemá to smysl. Aspoň teda pro mě, to vůbec nikomu nerozporuju. Takže střelec, ty energie na sebe nějakým způsobem navazují, to jsem chtěla říct, a střelec se štírem na sebe navazují velmi úzce. Dokonce mluvila jsem o tom i v minulém videu. Vlastně na konci štíra a začátku střelce vzniká směs energií, která není úplně homogenní, ale je velmi silná a výrazně odlišná od čistého štíra i čistého střelce. Některé systémy, například Smithsonův siderický horoskop, nazývají obdobím hadonoše. Není to samostatná energie, je to směs štíra a střelce, ale je pravda, že některé roky byla
Tak 2019 určitě. V roce 2019, když mi to tam jako teď vyskakuje, byla tak výrazná, že v podstatě střelec, čistý střelec skoro nebyl. Jo. Ta směs, pokud ji teda budeme říkat hadonož, proč ne, je to docela hezké slovo, mi se teda moc líbí, tak většinou se vztahuje k celému zbytku listopadu, kdy vlastně od toho, myslím, že to z 23. listopadu začíná střelec, tak myslím si, že ještě ten týden tam bude ten štír do něj zasahovat, takže vlastně tam je ten hadonož. A letos to vidím v uvozovkách, tak do 3. prosince, že bude zasahovat ten štír, což je poměrně málo, protože v některých letech ten hadonož se táhne až skoro k slunovratu. Jo? A tam už potom ten střelec zase je zabarvený tou slunovratou energií, takže opravdu jsou roky, kdy se čistého střelce skoro nedočkáme. Uvidíme, jak se tohle bude vyvíjet v dalších letech. Takže moje solární znamení je střelec, takže tohle je jakoby energie, kterou si sleduju asi jako dlouhodobě nejvíc, logicky, tak jako každý si sleduje to svoje, že jo? A to znamená, že mě to docela překvapilo, já jsem dlouho, tak jako člověk, mám taky nějaká očekávání a tomu se říká profesní předpoklady, tak jsem si říkala, no, tak to letos, jak jsou ty energie řídký, tak to nám ten štír bude sahat zase až ke slunovratu. Ano, ne? No právě tím, jak jsou ty energie řídké, tak řekněme, že ten štír si to svoje odbude co nejdřív. A potom nechá vyniknout ty čisté střelecké energie, což je fajn. Protože střelec může přinést určitou úlevu, to je, řekněme, jako silná deviza střelecké energie, možnost procítění úlevy, ovšem. Tam je třeba definovat si u každého jednotlivce, co za tu úlevu považuje. Jo? A na to se zkusíme dneska podívat, i na ta témata, která jsou spojená s energií střelce. Svoboda, tolerance, smíření, určitá dynamika a intenzita, přizpůsobivost, která je vlastně vytvářena tou velkou mírou energie svobody a tolerance, což neznamená, že jedinec je svobodný a tolerantní, ale to jsou energie, které jsou přítomné v té kolektivní energii. Ano. A takže zkusíme si, já se podívám, co mi tam k tomu přijde, v jakém pořadí a v jaké hloubce, jako vždycky záleží na vás, protože tahle práce, tahle ta část je v podstatě channelovaná a je řízená tedy vaší potřebou. Štír, který předchází střelci, tak umožňuje svojí zásadností a nekompromisností, řekněme, pravdivější definici prožívaného. Štír vám nic neodpustí. Ve štířích energiích jakákoliv lež, které se člověk na sobě dopouští, bývá tak palčivá, že je k nevydržení. Takže štíří energie proto vnímáme jako silně transformační, které vlastně vytvářejí nutnost zaobírat se otázkami života a smrti, znovuzrození, vzniku a zániku, oddělování, ukončování. A bývá to opravdu velmi zásadně viditelné. A to znamená, štír umožňuje pravdivější definici toho, co prožívám. A střelec vytváří energii, kdy je bezpečné se pustit do hloubky toho, co ten štír ukázal. Ale opravdu až v těch čistě střeleckých energiích je to dostatečně bezpečné. Takže řekněme, že letos od toho prosince tu první třetinu toho štíra, toho střelce, tam ještě budeme cítit toho štíra. A ta směs může být velmi podnětná a může být lehce výbušná. Může tam znova se objevovat takový ten vnitřní, já tomu říkám inner temptation, vnitřní velmi silná potřeba něco udělat. Zase já to většinou nazývám obrovský pnutí sáhnout si na horký kamna. Jo? Ale vím, že je ve mně i část, která mi to nedovolí. A tyhle části ve mně se teď ale můžou, teď ani ne, spíš až v té směsi toho štíra a střelce, trošku víc tak jako snažit se prosadit. Já nebudu říkat, že budou bojovat, nebo že se budou snažit se porvat. Nebudeme tam dávat tahle slova.
když ono to tak může působit v nás vevnitř, taková pranice, ale pranice třenice, jo, mi tam jde, to znamená, ono to je někdy nutné, aby se jako ukázalo, co kdo je zač ve mně, abych se s tím mohla jít popracovat. Takže opatrně na to, jo. Tam může být opravdu a ještě po celé to štíří období, teď jak bude dobíhat a na začátku toho střelce, pozor na to, co se vám chce udělat. Protože, a souvisí to zase i s tím, co se děje astrologicky, takový je tam velký napnelismus. Já bych to nazvala ještě jiným slovem, a to by nebylo úplně slušný. A opravdu to vede člověka k takovému vnitřnímu, a to už je střelecký, vzdoru. Takový, ta potřeba svobody a tolerance může totiž v člověku vyvolávat potřebu určité anarchie. Takového vzdoru, který je jít za každou cenu proti proudu. Tu svobodu si urvat na úkor všech a všeho. Což jako je možné, ale víme, že to nedopadá úplně tak, že se to potom člověku ve výsledku líbí, jak to dopadá. Anarchie není vhodnou polaritou. No prostě je polaritou. Je polaritou k nějaké totalitě. Že jo? Ale je to polarita. A polarita je pořád polarita. My potřebujeme najít prostředek. Ale ta určitá narůstající touha po anarchii, i třeba anarchii vůči sobě samému, což je velmi jako specifický způsob prožívání, jako zbořit sebe, jo? Může být velká. A zejména v těch dnech té směsi štíra a střelce může být opravdu značná. Takže řekněme, připravme se na to a pozorujme, co se v nás děje. Protože to právě to pozorování sebe samých, a to už dokážeme, protože pozoruju sama sebe jako člověka z pozice vědomí, z pozice ducha, a moje vědomí je jediná moje část, která nemá vlastní očekávání. Protože je jí to jedno, protože je jenom jedno. Vědomí je jenom jedno. Vědomí není polarizované. No, to znamená, že proto je tak důležité se zvědomovat a pohlížet na sebe i na situaci, ve které jsem vědomě, z pozice ducha. Protože můj duch, moje vědomí je jediná moje část, která sama pro sebe nic nechce. Která nemá vlastní očekávání. Jinak všechny moje části kopou sami za sebe. A je to naprosto v pořádku. Je to naprosto logické, protože každá moje část má nějakou náplň, nějaký záměr, nějaká očekávání a nějaký úkol ve mně. No. Jako třeba ten mozek, jak jsem říkala, jeho primárním úkolem je udržet mě v bezpečí a pro něj je bezpečné to, co zná. Takže od mozku nemůžu očekávat, že mě bude podporovat v tom vytvářet nové myšlenky. Nebude. On si chce jet v těch vyjetých kolejích. Jo. Tam musí zasáhnout jiná moje část. Vědomá mysl. Právě z pozice ducha pozorované emoce a dlouhodobé pocity a vůbec city a cítění. Jo, že tam potřebuji použít jinou část sebe, abych vytvořila jinou, novou myšlenku. To mozek nezajímá. Mozek ji pak nakonec vytvoří samozřejmě, protože ho donutím v podstatě jinou svou částí vytvořit ty synapse, spojit ty synapse jinde. Spojit tu dráhu kousek vedle od té věte. Ale jakmile to přestanu držet svojí pozorností, tu novou dráhu v tom mozku, tak sklouzne k vyjetým kolejím. To je rozdíl mezi programovou a vědomou myslí. Takže zpátky ke střelci. A podíváme se na důležitá místa lunárního cyklu. Ten první větší energetický cyklus, nebo ten cyklus dní, co to je ty tři významné dny, je úplněk v energii blíženecké. Je taky zajímavé. Uvidím, nakolik mě to tam potom pustí, ještě zmínit tu osu střelec blíženec. Úplněk v blížencích bude 27. listopadu. A blíženecká energie se propisuje do střelce poměrně značně svým velmi pozitivně pojatým chaosem. Blíženec bývá považován za vzdušné znamení, já ten vzduch tam ne vždycky rozpoznávám jako dominantní element. Blížencích spíš máme možnost pozorovat všechny čtyři živly v nerovnovážné přítomnosti, takhle, oni jsou vždycky v rovnováze, ale
v daný aktuální moment vždycky jeden z nich převažuje. Během blíženců, myslím. Proto vnímáme tu blíženockou energii jako energii chaosu, protože tam asi není dost dobře možné se opřít o nějakou jednu jistotu. Ale právě tato složitější uchopitelnost z hlediska třeba živlové přítomnosti u blíženců v období blíženců, to znamená v tom květnu a červnu, se v tom období střelce promítá velmi pozitivně, protože ta přítomnost všech čtyř živlů pomáhá uchopit jejich celistvost. Živly jsou celek, jsou od sebe navzájem neoddělitelné. Není možné pracovat jenom s ohněm, nebo jenom s vodou, nebo jenom se vzduchem, nebo jenom se zemí. Protože živly jsou ve skutečnosti celkem. Ten celek, aby to bylo jako pohromadě, aby to bylo v rovnováze. Rovnováha je v celistvosti. Nedávno jsem tomu věnovala nějaký čas ve svém videu na svém kanále. Tak právě u živlů narušení té celistvosti je víceméně nemožné. A ta celistvost, která je tou rovnováhou a nám tedy celistvost pomáhá prožít rovnováhu, uvědomit si ji, nastolovat ji sobě samým. Do jiné rovnováhy nám nic není, než to je vlastní. Ona ani není žádná jiná v našich rukách, než ta vlastní. Tak tady nám ti blíženci mohou pomoci. To znamená, že v tom období úplňku v blížencích, kdy ovšem je to ještě v té, řekněme, energii té směsi toho tedy hadonoše, když si tenhle výraz půjčíme, tak je možné očekávat zvýrazněnou viditelnost nerovnováhy v našich životech, tam, kde je možné to spojit právě s živly. Když si uvědomíme, že vzduch je v nás demonstrován, manifestován naší myslí, oheň naší tvůrčí energii i energii sexuální, země v našem atomárním a buněčném těle, ale zejména v těle atomárním, a protože jsme složeni z atomů, a voda samozřejmě v nás je manifestovaná naší vodou, čili taky emocemi, tak právě ta celistvost ve spojení těchto čtyř živlů, které tvoří i nás, může být velmi zviditelněná v období toho úplňku v blížencích. Může to být velmi zajímavé, protože nám se tam mohou ukazovat určité aspekty z nás samých, našich životů, které jsme si nikdy neuvědomili. Tak jak opravdu řekněme to, co mi tam jde, ten úplněk nám může nasvítit úplně nové úhly pohledu na sebe samé, na to, co prožíváme v těchto svých životech. V těchto životech. Velmi se to vztahuje k té přítomnosti každého z nás. A to znamená to, co mi tam přišlo. Ano, že ten střelec umožňuje pustit se do větších hloubek v těch aspektech, na které jsme během štířího období přišli. To znamená, když se nám během štířího období daří nebo dařilo definovat si, co už chci pustit ze života, a tak ten střelec mě vybaví větší dávkou odvahy a možnosti se na to podívat až ke kořenům a prostě to vyrvat od kořenů. Protože my často, když něco ze svého života takzvaně pouštíme nebo ukončujeme, tak to usekáváme. No jenom, že víme to i u spousty rostlin, že když je useknete, tak tím jenom podpoříte jejich růst. Jo. Takže ono u některých našich aspektů, je tam spousta slov, které nechci použít, je opravdu nutné je úplně vykořenit a ukončit je od samého základu. A to ten střelec umožňuje asi nejlépe během roku. To vykořenění, co to teda vlastně je, jak to pojmout prakticky, ukončit něco, zbavit se něčeho od samých základů, to nejde bez smíření. A opět jsme u toho, co mi tam přišlo jako zásadní pro letošní období střelce. Smíření je prostě nejlépe možné v období střelce. Smíření je stav bytí, který je vysoce jangový. Tady se nám ukazuje už řadu měsíců, že jsme se možná dopustili určitého omylu, když smíření považujeme za v podstatě jinovou energii. Že smíření, akt smíření nebo stav smíření, to je lepší, stav smíření považujeme za projev jinové energie. To je ono, takhle mi to tam jde. No, považovali jsme stav smíření
za projev jinové energie, protože vnímáme smíření jako nějaké plynutí bez úsilí. A ono se nám ukazuje, že smíření je ve skutečnosti aktem yangovým, protože každý z nás, kdo v určitém aspektu svého života dosáhl smíření, ví, jak tvrdá je to práce. Dosáhnout smíření je stav bytí, ke kterému je třeba se opravdu aktivně dopracovat. A tudíž je k tomu třeba používat yangovou energii, činy a konat a činit. Konat a činit. Především skrze mysl. Vytvářením nových myšlenek, nových úhlů pohledu k daným situacím a na sebe samé. A tedy zpátky k tomu, co to, jak si můžeme představit v praktické nebo praktičtější rovině ukončování toho, co už v sobě nechceme. Znamená to často smířit se s tím, že se stalo, co se stalo, a smířit se s tím, že se děje, co se děje. A teď nemyslím, že se to děje mně, protože ve skutečnosti mně se nic neděje. To, co se děje mně, je to, co se děje ve mně. A to nikdo jiný neví a nevidí. To, co se děje v mně, to znamená to, co vidí všichni, se mě týká mnohem méně, než si myslím. Už tohle je někdy náročné na smíření, protože my bychom to chtěli ovládat více a dokonce jsou techniky na to, jak se to ovládat dál, ale to potom vždycky manipulace v konečném důsledku, což víme, že není úplně ideální pro dopad našeho vlastního prožívání. Ale smíření nastává vlastně ve chvíli, kdy člověk pracuje v přítomném okamžiku se svojí minulostí a k budoucnosti se staví jako k dobrodružství, které ho čeká a na které se prostě těší odevzdaně. K budoucnosti máme přistupovat jako k dobrodružství, jako k průzkumnické činnosti. A tam je ale potřeba, pokud takový průzkumník má bezpečně vstoupit do toho nového terénu, potřebuje mít jistoty v přítomném okamžiku. Potřebuje si být jistý tady a teď, jistý sám sebou, mít základnu. Základnu je možné tvořit pouze v přítomnosti, byť ano, ta přítomnost je vytvořená z mé minulosti. A to nelze změnit. To nelze změnit. S tím je možné se pouze smířit. A období Střelce, které je opravdu energií dynamiky, energií tolerance a svobody, nám umožňuje často smířit se nebo řekněme obrátit se na cestu ke smíření i v těch aspektech a otázkách našeho života, kde jsme si to předtím nedovolili z důvodu obrovského strachu z bolesti. Jedině Střelec dokáže mít z bolesti radost. Takhle mi to tam jde. Tím nemyslím lidi narozené v energii Střelce. Ale my samozřejmě máme strach z bolesti. Je to přirozené, dokonce nás to chrání, často nám to zachraňuje život. Na druhé straně je třeba si uvědomit, že lidé se navzájem zraňují emocionálně i mentálně a že to k tomu žití na zemi patří, že to se prostě děje, dít se to bude a že tato zranění v nás vytváří bolest. A že přitom není nutné se chránit v tom smyslu, že ji vůbec neprožiju, ale je možné naučit se tu bolest přijímat jako žádoucí. A nikdy to nejde lépe než v období Střelce. Přijmout bolest jako něco žádoucího. Něco, co mi pomáhá růst, něco, co mi pomáhá prožívat můj život s větší dynamikou. Je to tady opět ta dynamika. Ona k té energii Střelce patří také energie na to ohnivé znamení. Vášně, určité intenzity, zvědavosti, takže je tady ten průzkumník. A je tam také slovo přizpůsobivost. Ale ta přizpůsobivost není ohýbání se pod vlastní hranice. Protože právě ta přizpůsobivost je řízená potřebou svobody a tolerance. Takže to je v podstatě taková ta zdravá přizpůsobivost, kdy člověk v každé situaci, respektive každou danou situaci ve svém životě vyhodnocuje
individuálně v té dané době, ne dopředu a ne zpětně. Protože byť prožíváme úplně ty samé situace, ve skutečnosti nejsou stejné, protože se odehrávají jindy, v jiných energiích a já jsem především v každé té situaci jiným člověkem. Či zase tady máme znova tu nutnost podívat se zpátky do své vlastní minulosti a uvědomit si jednu věc, že vzpomínky bolí. Vzpomínky bolí a je to přirozené a ta bolest ke vzpomínkám patří. A je to docela legrační, protože bolí hezké vzpomínky i ošklivé vzpomínky. Oboje bolí. Ono se říká, že v minulosti vždycky leží lítost. Já právě tohle můžu ale dát do toho patra, kterého se chci zbavit. A postavit se na to tím, že pokud se naučím bolest přijímat jako žádoucí a přirozený stav, který ke vzpomínkám patří, pak se tam nemusí dostavit lítost. Prostě když si vzpomenete na něco krásného z minulosti, tak vás to zabolí, protože je to pryč. Zabolí vás to hezky. To přeci známe, to je hezká bolest. A ona úplně stejně hezky se můžu naučit vnímat i bolest ke vzpomínce, která je ošklivá. Vím, že si to teď úplně neumíme představit. Já si to popravdě řečeno u některých svých životních situací taky zatím neumím představit. Přesto s velmi souzním s tím, že to je možné. A že to je dokonce zdravé se to naučit, ale není nutné se do toho tlačit za každou cenu na 100%. Jenom to uvědomění si toho, že vzpomínky bolí a že bolí vlastně i ty hezké, i ty ošklivé, protože v nás vytvářejí něco, čemu se říká emocionální flashback, emocionální únos, to znamená, že vlastně ta vzpomínka, ne každá, ale silná vzpomínka, nás unese na tom toku času do toho stavu bytí a vyvolá v nás tu emoci. A ona, jak ta emoce vlastně není slučitelná s tím, co se děje tady a teď, tak člověk je tak jako energeticky natažen mezi místem tady a tam a to bolí. To, jako když napnete šlachu moc, tak to prostě bolí. Jo, ta bolest, protože je vytvářena i fyziologicky, je vlastně logicky odůvodnitelná. Přesto pokud se mám nějakým způsobem dostat ke smíření, tak se vlastně potřebuju zabývat tou minulostí do toho, do té úrovně, že si ji uvědomuju, že ji přijímám, že se smiřuju s tím, co tam bylo a neustále si opakuju, že to nejde změnit. Ale že jde změnit to, co dělám teď, to, kým jsem teď, v tyto dny, tady a teď, a to potom může vést k tomu, že ta budoucnost bude jiná, než byla minulost. Přičemž ovšem ideální stav by byl žít bez očekávání. Nebudeme si nalhávat, že to dokážeme. My totiž vytváříme očekávání podvědomě. No. Je to vlastně to, jakým způsobem vnímáme vývoj, protože ve třech středních dimenzích, ve kterých pobývá větší část nás, především naše mysl, se pohybujeme na časové ose minulost, přítomnost, budoucnost a je to pro nás důležité, protože jedině na té časové ose vnímáme vývoj. A v rámci tohoto vývoje my automaticky podvědomě vytváříme očekávání. Je dobré to vědět, je dobré se občas na chvilku zastavit v tom přítomném okamžiku a podívat se do sebe, jaká očekávání se ve mně podvědomě tvoří, protože ono, jak to vlastně z velké části jede automaticky, vlastně vytváří autopilot. A tudíž autopilot, který využívá programy a vzorce, ať chceme nebo ne, tak my si toho nikdy vůbec nevšimneme, že v nás vlastně vystávají očekávání. A dokonce solity říkají, že žádná očekávání nemají. To si hodně lžou. Jo. Jenom se odmítají na ně podívat. Ona tam ta očekávání minimálně v programové mysli jedou a někdy jich jede hodně. To je zase důležité si to uvědomit, zastavit se. Někdy se člověku zdá, že neví, co je zahlcen v tom přítomném okamžiku. A říkám, tak se zastavte, protože nestojíte v přítomném okamžiku. Jo? V přítomném okamžiku jste vždycky v klidu. Když se člověk zvědomí v přítomném okamžiku, tak je v absolutním klidu.
protože je všechno v pořádku. V tu chvíli vidíte, že je všechno v pořádku. Žiju, dýchám, nic mi nehrozí. Jo? To znamená, jakmile se cítíte roztrhaní, což bývá roztrhané, to, ta pozornost v podstatě, na různá místa v časoprostoru, jo, cítíte se v chaosu, tak nejste v přítomnosti. Zvědomte se, soustřeďte se na přítomnost a pak se vám pravděpodobně ukáže, že jste zavaleni obrovskou změtí očekávání, která jste nevytvořili vědomě, která tam prostě vznikla, vznikla podvědomě. A je to normální, jo? Netrestejme se za to. My jsme teď takhle nastavení. Jo, to znamená, nalhávat si, že budeme žít bez očekávání, je zbytečné. Očekávání vznikají, mám je tam a potřeba, je potřeba se na ně podívat. A ne všechna ta očekávání, která mi tam ten program hodí, jsou špatně. Proto já se na ně potřebuju podívat skrze pravdivé sebepoznání, abych vlastně dokázala učit, která ta očekávání jsou pro mě v danou chvíli reálná, která jsou méně reálná, která jsou naprosto nereálná. Byť to strašně moc chci, není to teď reálné. Takže těmto očekáváním nebudu dál vědomě věnovat pozornost třeba v rámci nějaké vizualizace, ale budu naopak věnovat pozornost těm očekáváním, pokud už vůbec mám tu potřebu, která vyhodnotím sama pro sebe v daný okamžik jako reálná. Tam má smysl vrhat energii, byť. Jo, v podstatě tu energii stačí vrhnout k přítomnému okamžiku. Vím, že teď to chci, cítím, že to je možné a přeju si, aby se to stalo. Tečka. A ještě nejlépe v souladu s vyšším záměrem. Jo. Takže, protože mi to často píšete, že nevíte, že se nemůžete rozhodnout, přestaňte se chtít rozhodovat. Pokud se vám nedaří se rozhodnout, nebo se vám zdá, že vám nejde se rozhodnout, nejste v přítomném okamžiku. Jo? Vaše mysl, vaše pozornost je rozptýlena na mnoho míst v časoprostoru, v minulosti, v budoucnosti, možná v nějakých paralelních světech, Bůh ví. Jo? Ale pokud se člověk co nejvíc, někdy to nejde úplně na 100%, ale pokud se člověk co nejvíc stáhne do přítomnosti, tak se dokáže sám o sebe mnohem víc opřít. Ale to často znamená v té přítomnosti se opřít i o to, že něco nejde a že něco nemám a že i tak je to v pořádku. A opět, tam je potřeba smíření. Smířit se s tím, že něco nejde, protože to jít nemá a že něco nemám, protože to nemám mít. Smířit se s tím, že ve světě se děje to, co se tam děje. Že se mi to sice nelíbí, ale nemohu to změnit. A tudíž je v pořádku, že se tím nebudu trápit. Tohle potřebujeme hodně. No. My potřebujeme to smíření k práci s odstraňováním energie viny. Protože jediné, co dokáže v podstatě vinu, hluboký pocit viny, na který potom nasedá křivda a lítost, nebo lítost a křivda v různém pořadí a poměru, tak jediné, čím to lze zvládnout, je smíření. Cestou ke smíření je odpuštění a přijetí. Řekněme, že odpuštění a přijetí jsou nástroje, které mi pomáhají na cestě ke smíření. Přičemž to smíření není, a to je zajímavé, jak vlastně definovat smíření, jak si ho představit, když si o tom povídáme na mých setkáních, na seminářích, tak vlastně zjišťujeme, že pod pojmem smíření si 100 lidí představuje 100 různých věcí. Což není překvapivé, protože to jsou jenom slova. Jo? A ty definice bývají často velmi subjektivní. Takže v podstatě řekněme, že to budeme chtít nějak co nejvíc zjednodušit, že smíření je stav klidu. Klidu. Každý z nás, kdo zažil období velkého neklidu, velkého trápení, velkých vnitřních bolestí, těžkých depresí, panických atak a tak dále, ví, že klid je nejvíc. A tím smířením je ten klid. Ale smíření není zapomnění. Jo? A tady jsme u toho slova úleva, to, co mi sem jde. Teď se mi tady trošku probliklo zmínit o novoluní, které bude letos to střelecké novoluní roztažené zajímavým způsobem do 2 dnů, a to do 12. a 13. prosince, protože bude vlastně probíhat tu hodinu půl hodiny před půlnocí, půl hodiny po půlnoci.
Takže je tam takhle jakoby roztažené na tu noc. Datumově teda na 2 dny. Ale to novoluní ve Střelci, kde už ty energie budou velmi čisté, tak myslím si, že bude opravdu energeticky velmi, velmi nakloněné tomu pracovat s tím pojmem úlevy. Úleva, která vlastně vyplývá z toho vytrhávání toho vnitřního plevelu. Těch, řekněme, velmi ubližujících a omezujících programů a vzorců, které v nás jsou a jsou tam o nás samých. Jsou to ty vzorce a programy, které výrazně jdou proti naší sebeúctě, naší sebehodnotě, a to nám potom stěžuje to rozhodování v rámci našich životních kroků. Co to je ta úleva? Co je to ta úleva? Když tedy Štír mi pomohl rozpoznat něco, podle čeho v životě jednám, podle čeho svůj život dost často prožívám a já vím, že už to nechci a rozhodnu se to změnit, tak tohle stačí. To, že jsem si uvědomila, že v životě opakovaně používám nějaká slova, nějakou myšlenku v rámci svých rozhodovacích procesů a podle těchto myšlenek a slov se rozhoduji, jednám a konám, to, že to vím, stačí. Když jsem si toho vědomá, tak zároveň nad tím přebírám kontrolu a nemusím to víckrát dělat. Dokud si těchto věcí nejsem vědomá, tak je opakuju podvědomě. Nemám nad tím kontrolu. Jakmile si to ale uvědomím a přejmu za to zodpovědnost, to znamená přejmu zodpovědnost za to, že to, co jsem vnímala třeba ve svém životě jako neúspěchy, nezdary, selhání, byly důsledky mých rozhodnutí a ta rozhodnutí byla vedena tímto mým programem, vzorcem, jakkoliv to nazvu, a přeberu za to plnou zodpovědnost. To nedávám tam vinu nikomu, ničemu. To, že přeberu zodpovědnost, neznamená, že přebírám za to vinu. Já jsem se tak rozhodovala, protože jsem to jinak neuměla. Ne lépe, jinak. Není lépe, není hůře, je pouze jinak. A když už to vím, mohu se rozhodovat jinak. A tohle pomáhá ten Štír. Velmi palčivě si uvědomit ty vzorce. On nám to tak jako promítne. Jo? Někdy hodně emocionálně, hodně to zabolí. A ten Střelec pomáhá, nebo jak je ta střelecká energie taková nabitá tou odvahou, tou potřebou takového toho až anarchistického přístupu k sobě, tak nám to dovoluje fakt si sahnout až na ty kořeny a vytrhnout to prostě. Jo. Ale to vytržení spočívá v tom uvědomění si toho, že jsem to dělala a že už to dělat nechci. Že to není vina moje, že to není vina mých rodičů, že to není vina společnosti, že to není vina vlády. Není to ničí vina, ale je to moje zodpovědnost. A moje zodpovědnost je moje a tudíž jenom na mě záleží, jestli tohle budu používat dál nebo ne. A jestliže si to uvědomuju, tak já to poznám. V tom je potřeba se opřít o důvěru v sebe. Ano, já to poznám. A pokud by se stalo, že to nepoznám, protože mám nějaký ochrany a žádám si o ně, tak se mi to velmi rychle ukáže. A já se rozhodnu jinak. No? Nebát se budoucnosti. Protože jestliže se zaobírám tím, co udělám až, co udělám pak, nejsem v přítomném okamžiku, protože mám teď strach z něčeho, co se neděje. Dělá mi to často, je to zase, je nám to v podstatě v současné době přirozené. Jenom zase dobré si to uvědomit. Takže to, že to vím, mi pomáhá uvědomit si, že už to dělat nechci. A pak to použiju, tohle rozhodnutí, ve chvíli, kdy to přijde v té dané situaci. Někdy se stává, že ten vzorec nebo program je zakořeněný hlouběji, protože se třeba nese v rodě a tak dále, jo, nějakou rodovou kletbou nebo něčím. Ale to není tak časté, jak si myslíme. Dokonce to vnímám v dnešní době jako okrajovou záležitost. Naprostá většina toho, co se vám děje, co se děje ve vašem životě, je na vás. Tady a teď v tomhle životě je to na vás. Co vy používáte nebo nepoužíváte, je zcela ve vaší moci. No. A to pak může přinést tu úlevu. Ale ta úleva není zapomnění. To znamená, když třeba uzavírám závazky z nějakého ukončeného vztahu s nějakým člověkem,
nebo propouštím vinu, lítost, křivdu z určitých situací, to neznamená, že na ty situace zapomenu. To neznamená, že mi k tomu nebudou chodit myšlenky a že mě to nebude emocionálně unášet. To znamená, že se nebudou konat emocionální flashbacky. Když jste prostě prožili v životě něco silného, ať už to bylo hezké nebo ošklivé, jak jsme si řekli, tak tím stavem smíření, tím stavem úlevy, není to, že to zmizí z vás. Nemůže to zmizet, protože jste to prožili. Ale vy můžete v tom stavu toho emocionálního únosu s tím pracovat jinak, protože vás to už neunese do té míry, že byste se pod vlivem těch emocí prožívaných rozhodovali. No, takže to, že ukončíte nějaký vzorec nebo nějaký program, neznamená, že vás myšlenky vycházející z tohoto vzorce přestanou napadat. Nepřestanou vás ty myšlenky napadat, ty koleje v tom mozku jsou vyjetý na to příliš hluboko. Vy máte ale nad tím větší nadhled, když jste ukončili ten vzorec, tak víte, že jste ho ukončili. To si přeci taky pamatujete. To znamená, že ve chvíli, kdy tam přichází znova ta myšlenka, ten pocit, ten návod na to nějak se rozhodnout něco udělat, tak vy už dokážete být nad tím poprvé třeba jenom malinký kousíček a rozhodnout se jinak, než vám ten vzorec velí. Ale není to o tom, že zapomenete, že ty myšlenky nebudou přicházet nebo že k tomu nebudete mít odpovídající emoce. To tam bude zůstávat. Je to velmi individuální, většinou to slábne, ale nedá se říct, že to bude slábnout každý měsíc. Někomu to slábne po týdnech, někomu po měsících, někomu po letech, někomu po dekádách. To taky záleží na tom, jak hluboké máte, nebo jak máte nastavené emocionální tělo a vůbec, jak tam funguje mysl. Tam se to dá potom už podívat se na to přes ty nástroje, jako je třeba životní číslo, temperament, charakterové volní vlastnosti, které jsou tam třeba z genetické paměti a tak dále, z genetického nastavení. Jo. Tady ty nástroje pořád jsou velmi funkční, jenom je třeba s nimi pracovat pro každého jednotlivce. Vlastně udělám takovou teda smyčku a skončím tím, čím jsem začala. Nástroje. Střelec nám s tou potřebou svobody a tolerance ukazuje tu nutnost přestat se opírat o ty berličky a rozletět se jako ten vystřelený šíp do svého života, do prožívání svého vlastního života. A určitě není nutné ty nástroje opouštět úplně. Ale je potřeba ty nástroje používat intuitivně, mnohem více intuitivně a hlavně individuálně. Čím dál více se ukazuje, jak je každý člověk jiný, a že když si třeba počítám člověka nebo nějakým způsobem dělám osobní rozbor, tak používám všechno možné. To znamená nejenom životní číslo, ale i ostatní čísla, solární znamení, ascendent, lunární znamení. Podíváme se o genetické paměti, ale taky třeba do toho, jaký je tam temperament, právě vlastnosti, rozhodovací schopnosti, jak je silné mentální tělo nastavené a tak dále. To znamená, člověk je jako kruh energeticky. A každý nástroj, který použijete, vám ukrojí kousek z toho kruhu. Jenom kousek. Přes jeden nástroj nemůžete přečíst celého člověka. Ani sebe sama. Jo? Že když v rámci sebepoznání budu sebe poznávat jenom přes třeba astrologii, dá mi to 15%, 20%, o mě víc ne. Nedá mi to celkový obraz. To znamená, potřebuju těch nástrojů více, ale hlavně potřebuju ty nástroje používat intuitivně. Ne dogmaticky. Jo. To znamená s větší lehkostí. Opravdu, to, co teď potřebujeme, je i ty teorie, které máme za sebou jako lidé, jako lidstvo vytvořené, používat, transformovat ty teorie, nechat jim ten vývoj a přistupovat k tomu s větší lehkostí, individuálně. Načítat ty energie přímo z člověka, ne z knížky. Když to řeknu zjednodušeně. Celé období střelce pak samozřejmě bude končit slunovratem. Vnímám, že ten slunovrat bude letos opět jiný, než jsme byli zvyklí v minulých letech. Já se teď nedokážu úplně na slunovrat soustředit, protože jsem se soustředila spíš na průběh těch velmi živých střeleckých energií, které nás čekají. Slunovratové energii se budu určitě věnovat v nějakém svém videu na svém kanále, tak jak mi to dovolí, jak mi to pustí.
A jinak si myslím, že máme toho střelce zpracovaného. Já to zkusím ještě trošku shrnout, co mi tam přijde jako opravdu zajímavé. Využít narůstající takové té volné energie, která umožňuje člověku hlouběji se pustit přes svoje strachy do svého nitra. Jo, pro toto období, vlastně my to máme také spojené s adventem, ve skutečnosti ta doba by ovšem měla být 6 týdenní před slunovratem, ne 4, ale 6 týdenní. 6 týdnů před slunovratem, což je vlastně ještě víc než to období střelce, se věnovat té hluboké vnitřní práci. A on, ten střelec, je na to ideálně vybaven, protože nás tam pouští vybaven tou potřebou se prosadit, nechat zaznít svůj hlas, vyjít ven, ukázat se v pravdivosti, v celistvosti a pravdivosti. K tomu nás střelec vede a také nám to umožňuje prožívat. Dobře, koukáte i na mě kroly, tak já sem vemu dneska ještě jednu kartu. Podíváme se, něco nám tam chce ještě dodat, tak já se tady podívám, co tady máme. No jo, tak královna holí, jo. Tak sebepoznání. Opravdu královna holí je mistryní sebepoznání a především sebepoznání sloužící ke zvládání strachu. To je krásná vlastně definice střelce. Jak důležité je hluboké pravdivé sebepoznání, protože nám to pomáhá pak pracovat se svými strachy, ne v tom smyslu, že je popíráme a zametáme pod koberec, ale pracujeme s nimi. Využíváme ten strach jako hnací motor. Vlastně z jakéhokoliv strachu pak dělám strach pudový a pudový strach mi vytváří energii pro kroky a činy. Pudový strach nás vede dopředu. Říkám, je to jako ruka, kterou máte položenou mezi lopatkama a lehce vás tlačí dopředu. Jo? Ale je tam, aby ten strach byl zdravý, aby byl posilující, aby byl vedoucí, aby nebyl paralyzující, tak je důležitá ta pravdivost, sebepoznání, naprosto přesné stanovování si vlastních priorit, což je pořád téma sedmičkového roku letošního, znovu tady máme přes tuhle kartu. A no, pracovat s těmi očekáváními. Jo, v rámci sebepoznání si přiznat, jaká očekávání člověk má, zejména v oblasti vztahu. Protože ve vztazích si vytváříme mnoho podvědomých očekávání. Když si z těch podvědomých vytvoříme vědomá očekávání, pak s nimi můžeme pracovat a případně je dělit, jak jsem řekla, na reálná, méně reálná, nereálná. A s tím, co nejde, se prostě je třeba smířit. To je součástí sebepoznání. Takže nám to tady královna holí krásně shrnula, takže děkuji. Děkuji i vám. Děkuji vám za zájem o moji práci, za společné napojení. Přeju vám krásné dny už brzy přicházejícího adventu. Přeji vám krásné dny střelce a někdy zase brzy na viděnou a naslyšenou.